Separační metody máme tři. Filtrace, extrakce, chromatografie, s kterými dneska se seznámíme. S čím budeme pracovat? Budeme pracovat, nebo děti, žáci, kteří u nás takhle na těch úlohách pracují, pracují s listy ze stromů, protože ještě teda úplně nejsou stromy olistěné, jsou třeba růže v parcích a podobně, tak máme pokojové rostliny, tohle je nějaký ten fikus benjamín, jak se mu říká. Už jsme si připravili některé, třeba voděnka, břečťan, který roste před ústavem, fikus takový ten s těmi velkými listy a s tím mlékem, které roní, když se utrhne. Takže máme tady nějaké ukázky, na závěr si je shrneme. Jak hledat listová barviva v té matrici? Samozřejmě, že toto musíme dostat do nějaké podoby, která je analyzovatelná. Proto potřebujeme ty separační metody. Takže listy natrháme a listy rozmělníme, to je mechanická záležitost, ke které používáme ještě takhle písek. Tak a teď jsem si tady připravila listy, které jsem natrhala, zasypala pískem, aby jsme mechanicky dobře ty listy rozmělnili. A barviva budeme do těch listů lihem extrahovat do lihu. Takových 10, 15, 20 ml. Teď bude trošku té mechanické práce, ale je dost důležitá, protože jak listy nadrtíme a kolik těch barviv převedeme do toho lihu, tak potom uvidíme, co v těch listech máme. Takže máme nadrceno a přistoupíme k té první separační metodě, kterou je filtrace. Filtrace je metoda, s kterou se zbavujeme tuhých látek od kapaliny, takže já si tady takhle připravím dvě filtrační aparatry, to znamená stojan, dva kruhy, na každý kruh dáme nálevku, filtrovat budeme dvoustupňově, protože nejprve se přes vatu zbavíme takových těch hodně hrubých částic, hlavně toho písku a částí listů, takže takhle si tam dáme vatu a potom budeme ještě filtrovat jednou přes filtrační nálevku a přes filtrační papír. To znamená papír, který je určen pro filtrace, už je kruhový. Hezky si ho složíme na čtvrtiny, čili na kornout. To žáci, pokud mají nějaké laboratoře, tak se naučí a umí. Přilepíme vodou, to je nejlepší lepidlo, krátkodobé, které nic nám nekontaminuje. Máme, drží nám to. Pravené. Takže teď můžeme tu naši listovou lihovou polívku pěkně přefiltrovat. Opatrně, aby nám všechno vyteklo přes nálevku a ne moc toho na stůl, což se nám právě podařilo. Tady nám zbyly ty listy s tím pískem. Teďka si to takhle můžeme přitlačit a filtrujeme, i když nám část toho písku samozřejmě protéká přes tu vatu, ale něčeho jsme se zbavili. Tak. Máme ten první filtrát a půjdeme s ním do té druhé nálevky. Kdybych měla tyčinku, tak budu nalívat přes tyčinku, tu jsem si nepřipravila, tak to naleju opatrně po stěně té nálevky, abychom neprotrhli ten filtrační papír a máme to tam. Vidíme tady, jak už nám to hezky filtruje. Rychlost filtrace je poměrně vysoká, protože máme filtrační papíry KA1, je na nich napsáno filter speed very fast, čili vysoká filtrační rychlost. Volíme papíry podle toho, jak rychle chceme filtrovat, jaké chceme částice zachytit, takže nám stačí rychlá filtrace. Tak už nám to tam krásně se filtruje. A co teď s tím bude dál? Máme líh, v lihu máme barviva z těch listů, a máme je tam všechna. Nevíme, jaká ta barviva tam máme. Vidíme, barva je zelená a možná, že tam jsou i jiná barviva v těch listech. A teď přistoupíme k druhé a třetí separační metodě. Už vlastní ty barviva budeme separovat. A ty analytické metody, které teď budou následovat,
budou extrakce a chromatografie. Takže při extrakci my máme látky vylouhované do jednoho rozpouštědla. Tím rozpouštědlem je líh. A my teď těm látkám, protože tam jsou různé látky rozpuštěné, my jim nabídneme další rozpouštědlo. A pozor, nabídneme rozpouštědlo, které je nepolární, protože líh je polární. Líh stejně jako voda jsou polární látky. A my nabídneme nepolární rozpouštědlo, bude to technický benzín. A látky, které jsou nepolární, přejdou do toho nepolárního rozpouštědla. To je tak jednoduše řečeno. Podle polarity se látky rozdělí při té extrakci. Takže ukážeme si, teď si přendáme tady takhle do zkumavky, aby nám to nikam netečelo na stůl. Vezmeme si kádinku, do té kádinky přelejeme si část toho filtrátu. Vidíme, že je krásně zelený. Tak, vrátíme, necháme dojet tu filtraci. Máme líh a v lihu máme rozpuštěné ty látky. Všechny, polární, nepolární. A teď nabídneme benzín. Takže přilejeme benzín, stejné srovnatelné množství benzínu. Tak. Takže máme líh z barvivy, máme převrstveno benzínem, nemíchá se nám s vrstvou lihu, takže musíme dokonale smísit, čili mechanicky protřepeme a necháme. A teď už vidíme od spoda a od vrchu, jak se nám vrství jiné kapaliny. Ze spoda se nám najednou objevila žlutá barva, zhora nám jede zelená, oni se nám potom potkají, udělá se rozhraní. Takže dole máme stále líh, nahoře máme benzín, ale vidíme, že zelená barva nám přišla nahoru do toho benzínu. To znamená, že zelená barviva jsou nepolární a přešla do benzínu. Dole v tom polárním rozpouštědle, kterým je líh, nám zůstala žlutá barviva xantofily. Takže chlorofily jsou nahoře v benzínu a dole jsou xantofily žluté v tom lihu. Takže v těchto listech byla tedy i žlutá barviva a hnedka v té první fázi, když ty listy vidíme, tak ta barviva nevidíme. Takže to byla extrakce a teď máme hezky vyfiltrováno. Takže v kádince máme ten vyfiltrovaný roztok, nalejeme si ho na Petriho misku a nasadíme chromatografii. Takže na chromatografii budeme potřebovat chromatografický papír, složíme si filtrační papír, ustřihneme špičku a připravíme knot z vaty, který provlékneme tím otvorem. Tak. A dáme vyvíjet. Takže nasadili jsme si tu chromatografii, to znamená chromatografický papír, v něm vatový knot uprostřed. Položili jsme si ho na Petriho misku s tím filtrátem a látky se přes knot nasávají do toho papíru. A probíhá to tak, že některá barviva mají tendenci se toho papíru chytit hned a nikam s tím rozpouštědlem neputovat. Některá barviva putují s rozpouštědlem poměrně dlouho a ta barviva se nám takhle rozdělí. To je v jednoduchosti nebo v krátkosti řečený princip chromatografického dělení na tom papíru. Těch chromatografických metod na dělení máme více. My v té laboratoři, kdy děláme z žáčky ze základních škol, tak pracujeme jenom takhle na tom papíru nebo na křídě, ale můžeme vám ukázat, a což vám předvedeme hnedka, jak se sofistikovaněji pracuje s jinými pomůckami, jako jsou třeba hliníkové desky, nanesené s určitou vrstvou a na to se nanášejí potom ta barviva nebo jiné látky a sleduje se jejich dělení. Před chvílí jste viděli chromatografii na filtračním papíře a teďka si ukážeme takovou trošku komplikovanější, pokročilou na speciální destičce. Říká se tomu tenkovrstvá chromatografie. Tato bílá vrstva, to je silika gel, ze spoda máme hliník a na ten silika gel my budeme nanášet ty vzorky. Tady vidíte jednu čáru, to jsem dělal 1 cm od spoda a zde 1 cm od konce. Tohle je náš začátek a zde je náš konec. Tady už jsem nanesl první vzorek, což je extrakt z listu, podobný jako jste viděli před chvílí.
A ten jsem sem naťukal už asi tak 50krát, aby to bylo hezky vidět. Teď si ukážeme, jak se tam nanáší. Tak, zde mám špičku, která se používá na automatické pipety, ale my s tím budeme nanášet náš vzorek. Takže špičkou jdu do extraktu. A teďka opatrně tady na značku, kterou jsem si vyznačil, naneseme barvivo. A teďka tam skoro nic nevidíte. To protože tam skoro ještě nic není. A proto tento proces musíme opakovat. Záleží na tom, jak máte sytý extrakt, ale zde jsem to zopakoval již zhruba 50krát. S prvními pár nánosy není skoro nic vidět na destičce. To proto, že vlastně jsme tam toho ani moc nenesli. Proto to musíme opakovat tento proces. Na vedlejší skvrně vidíme, že už tam ty barvy jsou vidět. To proto, že ten nános jsem provedl zhruba 50krát. Zde máme kádinku, ve které máme takzvanou mobilní fázi. Ty můžou mít různé složení. Já mám mobilní fázi, která je složená z hexanu a z acetonu. A do ní dáme tu naší destičku. Je to stejný princip, jako jste viděli před chvílí na filtračním papíře. Mobilní fáze bude stoupat po destičce a sebou bude unášet ta rostlinná barviva. Na základě toho, jak ta destička se kamarádí s těma barvivama a ta mobilní fáze se kamarádí s těma barvivama, tak daleko se ty barviva dostanou. Tak to musíme nechat zhruba 10 minut, záleží na fázi. Tato je dobrá, relativně rychlá, takže to trvá jenom 10 minut. Tady vidíme již náš výsledek. Zde je začátek, můžete tady vidět pár skvrn, které se nijak nepohly, je to takový, řekněme, bordel. Ale barviva cestovala sem nahoru. A tady můžete vidět jednotlivé proužky, bendy, spoty, jak tomu chceme říkat. A to od nejpolárnější barvy, které by zůstávaly dole, až k nejméně polárním, které doběhnou až nahoru. Vidíme zde jednu skvrnu, když se podívám zblízka, řekl bych, že je to taková světle zelená, bude to nějaký chlorofil, chlorofilu je několik, A, B, C a tak dál. Zde máme o trošku výš další zelený proužek, zřejmě další chlorofil. No a tady, když jsme to natáčeli, tak jsme přestali trošku později, takže jsme přeběhli naší cílovou rovinku, kterou jsme si stanovili. Ale předpokládám, že vy to neuvidíte. Ale já, když se podívám hodně zblízka, tak je tam vidět takový velmi slabý oranžový proužek, což bude zřejmě beta-karoten. Kdyby jsme pracovali v létě, ty listy by měly víc těch barviv. Ten extrakt je poměrně světlý, v létě máme tmavší. A pak můžeme vidět třeba i 8 různých proužků, vidíme tam krásné žluté, krásnou oranžovou. Nicméně i takto jsme si ukázali, že listy obsahují různá barviva, nejenom tu zelenou, kterou vidíme, ale i žlutou či oranžovou. A tohle je za mě všechno. Tak, mistrovství střihu nás přineslo na konec pokusu, takže já tady držím všechny naše propriety. První byl list fikusu. Potom jsme si z něj udělali, když si to takhle zrekapitulujeme, ten náš filtrát, takže krásně zelený roztok, zelená, jako na přechodu. Potom jsme si udělali extrakci a ejhle, objevila se nám žlutá barviva, která v tom nebyla vůbec vidět. Zelená nám přišla do benzínu, žlutá zůstala v našem lihu. No a nakonec jsme si pohráli s filtračním papírem ještě jednou, tentokrát jako chromatografickým papírem, a nechali jsme si unášet barviva po papíře. Tak, jak se chtěla kamarádit s papírem a chtěla opouštět tu mobilní fázi toho lihu. Takže vidíme, že nám vznikl zelený kruh, světle zelená, ohraničená tmavě zelenou a na konci žlutá čára, která to všechno ohraničuje. Kdybychom si s těmi barvy chtěli ještě hrát víc, tak bychom museli počkat pár měsíců na podzim a stejné listy zpracovat.
A našli bychom tam vedle chlorofilu ještě třeba další barviva, která teď nejsou vidět. Konkrétně u tohle benjamínku ne, ale třeba u javorových listů, lipových a jiných, která nám krásně žloutnou, červenají, oranžový. Takže chlorofily, karotenoidy, xantofily, melaniny, antokyany, to jsou všechno barviva, která v těch listech můžeme najít. Ale to až na podzim, takže sejdeme se za několik měsíců.